Ahoj, já jsem Jana Těkalová, jsem z organizace OPIM, kde se snažíme osvětou a vzděláváním šířit povědomí o lidských právech, o diverzitě a o inkluzi. Mám pro vás 5 tipů na to, jak být více inkluzivní. Prvním tipem, přiznejte si, že máte předsudky. Máme je všichni. Druhým tipem, pracujte s těmi předsudky. Zvědomte si, že je máte. Třetím tipem je, propíchněte svoji sociální bublinu nebo bubliny. Čtvrtým tipem je, ptejte se, zajímejte se. Zajímejte se o ostatní. A pátým tipem, buďte laskaví k sobě, ale i k ostatním.